Thank you. Hezký dobrý večer, dámy a pánové. Tentokrát rovnou do kamery dvě. Dnes mám pro vás něco mimořádného, tak jako vždy ostatně. Ale vzhledem k tomu, že jsem před časem objevil něco, co jsem měl zadávno ztracené, se mi tak nějak poštěstilo najít při úklidu něco, s čím bych se aspoň částečně s vámi dneska rád podělil. Asi jsem tady ještě neříkal, že předtím, než jsem se pustil, než jsem se zvrhnul tady do historie, do záhad, tak jsem jen tak mimochodem sbíral kuriozity uh, a také perličky ze spisů. Začalo to tím, že mě zaujalo, co nazbíral Ivo Jahelka a šel jsem potom dál. Tyhle věci jsem sepsal do několika, já nevím, kolik to mohlo být, takových 7, 8, 9 možná okruhů tematických. A dva z nich bych vám tady dneska rád odrecitoval, protože si myslím, že to je pozoruhodné. Publikoval jsem to na serveru Novinky, když to ještě nemělo právo. A tudíž už je to dávno smazáno, myslím, že to byl někdy tak rok 2002. A pak jsem to slyšel na různých rádích, tak nějak jako ne, citováno, necitováno. To pro vysvětlení těm, kteří si to třeba budou pamatovat a některý ty uh, citáty uh, si uh, nějak vybaví, že je, že jim to něco říká, ano, může to tak být. Samozřejmě, některé citace uh, se tak jako pohybují ve veřejném prostoru, já jsem se tomu pokoušel dát tak nějak nějakou. Řekněme nějaký pořádek. Dnes tedy to bude o krádežích, o zlodějích a o tom, co si píší policisté do svých záznamů. Zároveň bych chtěl říct, že dnes se bude obrazová stránka od té textové. Absolutně rozcházet, takže pokud to někteří z vás mají jako podcast, přijdou o několik zajímavých věcí. Obrazová složka bude tak nějak, co jsem kde různě vyprint, screenoval či vyfotil, co mě někde nějak zaujalo. Většinou jsou to za ovšem materiály, řekněme, z dřívější doby, z dřevnější doby, tak doufám, že si to úplně nepamatujete. Každopádně padl dotaz, zda je časomíra, tak časomíra zde dnes je takže vám všem přeji příjemný pohled a příjemný poslech, nebo jak se kdysi říkalo, ostrý obraz a dobrý zvuk. Tak, pojďme se do toho pustit. Tohle je ještě, když jsem vyhledával, dal jsem klíčové slovo momentky, ještě vyskočilo několik fotek z letošních výprav, takže tady jenom, abyste viděli, jak dobře jsme se měli ve Švýcarsku. Dnes je to, myslím, docela, dnes je to, myslím, docela případné. Pojďme k plánování krádeží. Co tedy vypověděli zloději ohledně plánování? K vykradení onoho podniku jsem se odhodlal po přečtení několika inzerátů, že tam hledají nočního hlídače opus 2. Od poškozeného jsem zjistil, že v bytě byl opravdu v době vloupání přítulný hnědý pudl. Opus 3. Spolu se spoluobžen... Pardon, je to nějak, budu se, muset dostat, do... <laughs> budu se muset dostat do, formy. Spolu se spoluobželovaným ušákem se vloupali do králíkárny a odcizili tam dva králíky. Další? Udělat samou obsluhu jsme si v partě domluvili koncem ledna, kdy jsme si sice nic neřekli, ale všem to bylo jasný. A poslední? Na to, že s vozidlem ujedu, jsem byl s vozidlem domluven. To, co vidíte, to je prosím pěkně ještě z doby, když jsem fungoval v české televizi a kuchař o něco více okořenil večeři. Docela mi přišlo zajímavé, že jsem potom nacházel zbytky u hasících přístrojů. Plus jedna pozoruhodná zpráva ČTK z Prostějova. Myslím, že je dobře, že je tady menšina žen. Osobní krádeže. Když mě vlákal do parku, tušila jsem, že o něco přijdu. Ale že to bude kabelka, to mě nenapadlo. Z okna prvého poschodí vyhodil dvě postele, které, když se postavily, jsou nadále k užívání. Vloupal se do 31 objektů, odcizené věci přenášel z jednoho bytu do druhého. Ku příkladu, odnesl vysavač a zanechal tam tři láhve koněku. Toto u poškozených vyvolávalo údiv a spory. A konečně? Obžalovaný se chtěl seznámit se ženou a jako záminku k navázání rozhovoru odcizil peněženku, omylem však jiné ženě. Pojďme dál. Tohle jsou takové, řekněme, dvě pozoruhodná dopravní značení a jedna případná búdka. Pojďme ke krádežím v obchodech. Toto oblečení jsem si trochu koupil. Do prodejny jsme se dostali normálním způsobem, rozbili jsme cihlou výklad. Odcizené zboží vsunula za ňadra, avšak neuspěla, protože vedoucí sledoval její poprsí již od chvíle, kdy vstoupila do prodejny. Šla jsem do prodejny si nakoupit. Při nakupování jsem si uschovala do kapsy bundy láhev Alpy z důvodu, jelikož tam byla prodavačka, která mě už jednou chytila a já jí chtěla udělat radost. Když se mnou vedoucí přerušil všechny styky, přerušila jsem s ním i ty intimní a v obchodě jsem mu jen kradla. Prosím pěkně, toto je jeden z exponátů policijního muzea. Všimněte si dole toho předtisku. Za Rakouska, Uherska přeci jenom byly některé věci, které se nescela slušily. Rozkrádání majetku. <kly> Při soupisu hospodářských zvířat zatajila dvě kozy. Obžalovaný odcizil z místního muzea drátěnou košili z 12. století údajně proto, že potřeboval pletivo na dvířka u králí kárny. Majetek, který je v socialistické vlastnictví, rozkrádal tak, že ke škodě takového se obohatil tím, že někoho uvedl v omyl. Po odcizení kabelky z větší sumů peněz odcizil kamarád ještě buldozer, kterým na kabelku nahrnul velkou hromadu hlíny, aby tak takto ukryl. To tady bylo malinko mimo, to se mi tady zatoulalo. Ovšem dále. Tohor jsem vyfotil v psychiatrické léčebně v Bohnicích. Prosím pěkně, byl jsem tam na natáčení, nikoli z jiného důvodu. Přistížení inflagranty. Ukrytého pachatele objevil ve skladu vedoucí v nepříčetném stavu. Okno bylo tak malé, že RS v něm zůstal uvězněn a vrátnému tvrdil, že lapá po čerstvém vzduchu. Byl sice na toaletě, ale s hasákem a paklíči, což je nelidské. Při zjišťování, kolik stromků v hájence uřezal, se mne snažil jmenovaný obměkčit hlasitým pláčem a slovy já tě snad zabiju. A konečně, s odcizeným traktorem jmenovaný ujel přibližně dva kilometry a pro nedostatek lidí v noci ohrožoval pouze náves. Přistížení ovšem za honíčky. Tady bych jenom malinko dopravní, takhle jednou v Praze řádilo teplo, a když už mám tohle tu fotografii, vzpomněl jsem si na jednu takovou stížnost, která bude v následujícím slajdu následována i odpovědí. Tedy honíčky s policií. Ruku bych za to nedal, ale mám dojem, že na tom místě svítilo poluční světlo. Dále nám řekl, že z důvodu, že jsme na něj zakřičeli, se lekl a pokálel se do kalhot. To bylo podle zápachu zjevné. Prstínky jsem při útěku spolknul, tyto mám ještě v zažívacím traktu. Jakmile vyjdou, donesu donesuje policii. Neutíkal jsem před policisty proto, abych se vyhnul trestnímu stíhání, ale proto, abych si na vazbu sehnal nějaké peníze. A poslední. Před hlídkou jsem neutíkal, jenom jsem se proběhl, protože mi bylo chladno a chtěl jsem se zahřát. Doprava. Odpověď řidiče, který měl nevhodně komentovat cestující. K zatýkání. Když pro mě přišli příslušníci VB, dělal jsem, že v bytě nejsem, přesto mě pod postelí zadrželi. Příslušníci jezdili ráno nebo večer a já jsem je viděla, ale neotevřela jsem. Vlezla jsem pod postel a trnula jsem hrůzou, kdy na mě vlezou oknem. Neměl jsem na vybranou, buď oknem nebo balkónem. Volil jsem proto úkryt ve spíži. Tak doufám, že máte i obrazovou složku přečtenou tohle je taková, šli jsme natáčet do jednoho domu a mě to nedalo, musel jsem si vyfotit některé schránky. Zapírání pachatelů. Bylo zjištěno, že je je nese čtyřmetrový hranol. Uváděl, že jej dostal, když byl u HB na večeři. Ten pes, který stanovoval schodu, má asi špatný čuch. Já jsem na tom místě rozhodně nebyl. A poslední, ten kufr jsem onomu pánovi rozhodně odcizit nechtěl. Chtěl jsem mu ho pouze odnést do hotelu. Nemohu za to, že mi nestačil v chůzi. Dále, pokračujeme v zapírání, ano. I na takového řidiče jsem narazil, a zároveň jedna z dalších stížností do lampárny městské hromadné dopravy, tentokrát je v Brně. Zvuková složka pokračujeme v zapírání. Majetek v socialistickém vlastnictví jsem přece nemohl rozkrádat, když můj táta tam dělá vedoucího a máma tam vaří. Opus 2. Není v žádném případě pravdou, že bych já při té krádeži hlídal. Já jsem tam pouze stál a měl jsem strach. A do třetice. Nic jsem neudělala, nic jsem neukradla, prosím vás, už se to víckrát nestane. Tak doufám, že jste mezi tím dočetli. Jsem zvědavý, docela by mě zajímalo, jestli to, jestli to stíháte. Ovšem, některý, některý jsou jednodušší, případně si to zastavte. Tak, tohle mě tak jen tak napadlo v, v okamžiku, když jsem pohlédl k nebesům, vyfotit fotce, říkám, trefa, a zároveň takový, řekněme, no, rozhněvaný zákazník, nejvíc mě zaujal jeho podpis. Toho člověka bych chtěl fakt poznat. Ale pojďme k přiznávání viny. Pokud je mi předestřeno, že na místě činu byly zajištěny moje otisky prstů a moje pachová stopa, tak uvádím, tak mě teda zavřete, ať máte klid. Kradu velmi nerad, ale často, v půjčovně jsem si vypůjčil na odcizený občanský průkaz magnetofon, který jsem potom prodal za poloviční cenu. Omylem jsem však předložil průkaz vlastní. Trestného činu upřímně lituji a slibuji, že příště si dám větší pozor. Kapličky a boží muka jsme vykrádali pouze ve dne. Jsme totiž s Frantou nábožensky založení a v noci jsme se báli božího trestu. Tak, pojďme dále. Ano, Tohle mě zaujalo na jednom z natáčení, jako taková specifická forma přípravy pokrmů v závodní delně na jedné stavbě. Samozřejmě, když je pachatel zachycen, zajištěn, tak se snaží svoji vinu nějakým způsobem bagatelizovat. Takže, omlouvání trestné činnosti. Připouštím, že dřevo jsme skutečně ukradli, ale jen proto, abychom využili zbytek ložné plochy nákladního auta. Auta jsem odcizoval pouze v okolí hřbitova, neboť jsem se domníval, že jejich, maj... že jejich majitelé již nežijí. Okno jsem vymáčknul v domnění, že je již staré. Trafiku jsem nevykradl z nějakých zjištných důvodů, jenom jsem neměl co kouřit. Vzal jsem si kolo, abych mohl rychleji utíkat. Opravdu jsem ukradl jen ty čtyři pytle cementu, víc jsem neunesl, protože to bylo před Tolik paragrafů najednou jsem snad ani spáchat nemohl, neboť jsem vybral jednu prodejnu a vzal jediné auto, no a v něčem jsem to přece odvést musel. Tak, pojďme na jeden pozoruhodný záznam a zákres pojistné události, který teda stálo mi za to, abych si zaznamenal, protože tohle parkování muselo být skutečně pozorohodný. Konce zlodějů. Stále jsme salám neodcizovali, jednak to furt nešlo a pak také stále chuť na salám nebyla. Začal jsem podnikat proto, že jsem nechtěl krást a protože neovládám jinou trestnou činnost. No a zlodějské finále? Již nic neodcizují, pane předsedo, už není co. Tak přesuňme se dále k policejním zápisům. Co se týče obrazové složky, tak tohle jsou dva materiály z přelomu tisíciletí, kdy v Praze na Kavčích horách jeden z jeřábníků zjistil, co se mu může stát, pokud chyběl na střední škole a i na základní škole při fyzice. A zároveň Telekom zjistil tehdy, co se taky může dočíst o sobě, když upraví ceny. Myslím si, že téma úpravy cen je zase po letech opět znovu aktuální. Ovšem, z pohledu policie orientace na místě činu. S ustrašeným výrazem ve tváři se ohlížel a žádal ochranu. Poškozený ležel na zádech, chroptěl a byl evidentně mrtvý. A teď skválně si se v tom vyznáte. Klečel na kolenou na silnici a následně se sepjatýma rukama žádal Boha společně s policií o pomoc. Oznamovatel nalezl druhého agresora, jak jen tiše, neznatelně chroptíc spí v lukách vedle plotu domu. Následně se vypotácel další muž, jenž chtěl ulehnout do chodby domu číslo 9 a uložit se zde ke spánku. Byl majitelem domu vykázán k plotu domu číslo 11, kde tiše po celou dobu šetření spal. A konečně po převozu do nemocnice lékař konstatoval smrt pacienta, ale to jsme tušili, už když jsme ho našli na třech místech v lese. Ohledávání místa činu. opět tohle mi jednou vyplivla informační tabule na nádraží na Smíchově, což mi přišlo jak z vlasti Buriana. No a taky jeden, jeden takový posudeček. Pojďme k policejnímu ohledávání místa činu. Pachatel odcizil další nezjistitelné množství zboží ve výši 1477 korun a 73 haléřů. Pachatel odcizil ze zásuvky vedoucího nezjištěné množství pěti korunových mincí v celkové hodnotě 300 korun. Oznamovalce, oznakec, oznamovatelce, vznikla škoda na slepicích. Chybělo jim peří, kulhali, byli v šoku. Tuto škodu bude nutno upřesnit, protože po výjezdu na místo činu během šetření slepice vylezaly z různých skrýší a vracely se do kurníku. A konečně, při při, došlo k vyražení menšího počtu zubů, jmenovitě jednoho řezáku. Tak je hezké, že to měli. Kolegové od policie hezky spočítáno. Opět jedna z pojišťoven a tady řekněme záhadné neviditelné auto. Pátrání. Pachatel zanechal na místě mnoho otisků, z nichž mu ale žádný nepatřil. Otisky prstů nešlo sejmout, protože pachatel na co sáhnul, ukradl. Po příjezdu na místo hlídka zjistila stopy násilí na dveřích, skříních, tchýni a okolí. Nemohl jsem na poli nikoho vytěžit, neboť zde jen lítali zajíci a srnky. Policejní orgán poté vytěžil pramatku v závorce babičku obviněného. Služební pes sledoval stopu několik metrů a poté usnul. A konečně u jmenovaného bylo nalezeno větší množství pornografických materiálů, jejichž část byla ponechána na stanici pro další využití. Dále. Ano, jednou jsem vyrazil do Teska a potřeboval jsem poradit. A když tady ještě byl Carrefour, tak kolovalo ponetu takové no, jedna taková reakce. Tu máte dole. Zjišťování pachatelů. Konaným šetřením bylo zjištěno, že objem paní VP nedovoluje vstoupit do kurníku bez jeho rozvalení, takže strany krádeží slepic je její objem dostatečným alibi. Popis hledaného: hledaný má na předloktí levé paže jizvu po operaci apendixu. Takový jeden zmatený příslušník. Po kontrole občanského průkazu jsem byl natolik zmatený jeho fotkou, že jsem zapomněl na to, že ho mám zatknout a tak jsem ho nechal jít. Podezřelý vypadal normálně, ale choval se nenormálně. A pozor, nepamatuji si, že bych toho člověka už někdy viděl a to mám skvělý zrak, jen s tou pamětí je to horší. Ano, tady jsem takové dva tematicky podobné dal dohromady. Pro následování pachatele. V tom parku jsem byl jen já a pachatel, no a ještě asi 50 jiných lidí, které jsem neznal. Několikrát jsem ho vyzval, aby zastavil, ale on padal z okna dál. Pachatel byl v takovém stavu, že na naše zavolání stůj upadl. A konečně dal se zvýšenou chůzí na útěk. Tohle mohl napsat jedině policista. Tak tohle je, prosím pěkně, další z pozoruhodných záznamů dopravních nehod pro pojišťovnu. Já bych jenom dodal, že přestože tady nahlašovatel Škody tvrdí, že fotografii slečny pro ilustraci přikládá, tak bohužel se mi nepodařilo dohledat, takže vám ji nemohu posloužit. Tak budeme, budeme muset věřit tomu, že byla krásná opravdu. Automobilové honičky. Po několika dalších metrech zabočil sledovaný vpravo, což jsme nepředpokládali, a pokračovali dál rovně. Předpoklady jsou důležité. Zastavili jsme rychle jedoucí auto, jenže málo, takže pokračovalo dál v jízdě nepřiměřenou rychlostí. A konečně neznámý pachatel vystrkoval z jedoucího vozidla pravděpodobně krátkou střelnou zbraní. Tím se dostáváme ke střílečkám. Tady opět jedna pojišťovna a jeden směrník VC, nesmíte to mít akutní. K varovnému výstřelu do vzduchu došlo v ulici Pekarská členem hlídky na pokyn velitele hlídky, neboť hrozilo vyčerpání příslušníka hlídky během. Vystřelil jsem na něj služební zbraní až poté, co jsem střílel do vzduchu, ale to bylo tři dny předtím a to zadržený asi neslyšel. Nejdříve jsem si myslel, že jen žertuje a že po mně střílí slepými náboji. Když mě odvážili do nemocnice, tak jsem si to už nemyslel. Teď tady jeden zcela nedávný. Tímto se můžete v současné době pokochat, pokud vás zastaví šraňky u nás v Řevnicích. Zadržování pachatelů. Zadržený při zatýkání kousal, proto to asi služební pes nevydržel s nervy a kousnul ho také. Zadržený se při zatýkání bránil, jako kdyby věděl, že ho chceme zatknout. Služební pes sice zadržel pachatele, ale pouta se mu musel nasadit já. Nedokonalé. V parku nemohla být pouta přiložena, neboť velitel k hlídky je nechal ve služební brašně ve vozidle. Nadával mi, že jsem orgán, ale já jsem orgán. N je nejdříve vyhrožoval, ale pak začal vyhrožovat. Pozor, někdy to nedojde jenom ke slovům. Urážel orgány VB a ohrožoval je vložkou do zavařovacího hrnce. A konečně, ta žena nás napadla slovně, co říkala nevíme, protože nemluvila a jen vydávala různé zvuky. Pojďme k převozům na stanici. Když jsme u těch převozů, tak to pozoru hodně. Zaparkované auto i s ohlasem publika jsem už v nezjištěnou dobu na nezjištěném místě, nezjištěným fotoaparátem kdysi dávno udělal. Při převozu zadrženého došlo k jeho útěku. Bylo to tak nečekané, že zadržený nečekal, až ho znovu zadržíme a byl pryč. Nasadil jsem mu pouta a než jsem se vzpamatoval, utekl i s policejním psem. Při předvádění nebylo použito mírnějšího prostředku, bylo použito dobrých slov, ke zranění nedošlo. Hrubě mne urážel, tak jsem ho mírně uklidnil obuškem. A konečně, JK se bránil tak intenzivně, že jsme se po chvíli už bránili my. Ano, toto je. Nedávno jsem zaznamenal tuto pozoruhodnost. Eh, na jednom z výletů s dětmi. K výslechům. Po poučení uvádí jako tamtéž, dodává jako tamtéž a nic podstatného nedodává. Odmítal se s příslušníky smyslně bavit. Neměl u sebe občanský průkaz. Při předvádění se snažil tvrdit, že je Jánošík, protože bere auta jen bohatým, když chudí podle jeho názoru si u nás na něj ani nemůže našetřit. A konečně z obvodního oddělení policie se ozýval silný řev a duté rány. Lidé na ulici se zastavovali a říkali, že tam policajti mají King Konga. Tohle je prosím pěkně do dneška, nedávno jsem tam jel, pozruhodný uličník v obci Mladý Smolivec, nedaleko Rožmitálu pod Třemšínem. Já jsem k tomu hledal, co Bych k tomu jaku mohl najít, jak to mohlo vzniknout. Našel jsem na netu jenom několik starých fotografií z dopravní nehody, při které se tam převrátil vlek za traktorem a z něj se vyvalil hnůj, který zavalil jeden dům, ale už tehdy se psalo, že se, jedná, že se incident odehrál v ulici tohoto jména. Zatím jsem neměl čas se zastavit v mladém Smolivci, abych se zeptal, jak to skutečně bylo. A kdyby to někdo věděl, tak budu rád, tak budu rád za zprávu. Popisy ze spisu. Nehlásil se k výkonu ochraného dohledu třikrát po sobě, tedy celkem čtyřikrát. Šlo o hadr bílé barvy o rozměrech 20x15x20, tedy o čtverec či obdélník. Byla to zajímavá situace, protože zadržený, ač byl Róm, tak mluvil cikánsky. A nakonec, ten větnamec, jak se později ukázalo, byl Laosan. No, a nakonec jako zlatý hřeb Dovedete si představit, že asi tak nějak za ty leta svojí novinářský praxe jsem viděl mnoho zpráv České tiskové kanceláře, ovšem tahle byla nejpozoruhodnější. Prosím, stačí, když si nastudujete, co bylo opraveno ve třetím odstavci. Tresty. Zákaz řízení motorových vozidel na železnici. Policista hodnotí zásah Připouštím, že to byl omyl, jenže v tu chvíli to byl nejlepší nápad, který jsem měl. No a konečně, odvolávám se proti tomu, že jsem byl vyloučený z řad SNB za blbost, protože takový zákonný důvod v zákonníku práce není. Tak, dámy a pánové, doufám, že vás rozesmálo aspoň něco a. Končím tímto úvodní referát, otevírám diskuzi, která nevím, o čem bude, a připíjím na váš zdar, na náš zdar, do nového roku. Tak, co popijete? Já tady mám Proseko dneska. Takže, Tolik k, dnešní, k dnešnímu obsahu. Doufám, že vám přišel aspoň tak bizarní, jak bizarní přišel mě. Ten poslední slide si troufám doufat, že to přebyl úplně všechno. vy ještě. No já těch kapitol... Pardon, rýmička. Já těch kapitol udělal asi 8, přečetl jsem vám dvě. Jinak kdo se chce vidět, kdo chce probrat ufony a mimozemské civilizace, připomínám 16. ledna, budeme moci večer v městské knihovně v Praze přidám ještě na Facebook. Tolik i jako dotaz, jestli bude host. Zároveň s tím, ano, že mě v nadcházejícím roce čeká asi kvalitativní Uh, nutnost kvalitativního skoku zde, protože uh, jak uh, už tady melduju, tak uh, pořád uh, případy Josefa Klímy již nebude pokračovat, tak tady možná uh, nebo možná, nějaký ty hosti a nějaký ty věci by tady na tomto kanálu aspoň minimálně do chvíle, než, než když zjistím, že to tady nemá cenu pokračovat, tak by to mohlo tak by to, tak, tak by to mohlo znamenat jisté zvýšení množství obsahu zde. Uvidíme. U nás v, mo v Mostě se onehdy drogový díler schoval před policií v posteli. <laughs> Zajímavé. Není to sice k tématu, ale nechtěl byste se podívat na rukopisy Králové, Dvorský a Zelenohorský. Jo, jednou, jednou asi jo, ale nevím, kdy se k tomu dostanu. Je to skutečně věc, která je tady u mě, tak jako na čekací listině, ale já se schválně, já se schválně podívám kolik mám, ano, ve složce rozpracované, což znamená, že jsou, to jsou věci, na kterých jsem aspoň trošku kopnul, je tuto chvíli 65 položek. A ve složce čekající náměty, což jsou náměty, které jsou vážnější než jenom náměty obecný, donutili mě si k tomu založit složku a něco tam začít házet, jich je v tuto chvíli 238. Takže a schválně já se podívám, kde jsou rukopisy, Když teda. Rukopisy. E, jo, tak ten je v čekajících námětech, nikoli v rozpracovaných. Tak jenom abyste. Tak e, pokud bychom to řešili, e, jako platilo by, že nejdřív se dodělají rozpracované a pak se pustím do čekajících, tak to vychází někdy na rok 2025, možná. E, Každopádně, když se někde něco objeví, když se někde něco šustne, tak v tu chvíli samozřejmě některé náměty předstihují ostatní. Takže vám to opravdu neumím, neumím vám to jako přesně říct. Tak dále. A Michal Wolf, mám pocit, pokračuje. Jestli to bylo, původně, jestli původně psal o rukopisech. Jo, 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 vidím, ano. A, tak také je to dost zajímavé téma, navíc nedávno objevili nová fakta. Tak to nevím, jaká nová fakta. Nová fakta mě minula. To by mohlo být třeba důvod, proč se tomu věnovat o něco dříve. Marek Krnáš přeje šťastný nový rok. Opětuji. <laughs> Donate. <laughs> DK, tak jsem se tak řechtal, že jsem malém umřel a jestli se to stane, tak vás zažaluji. <laughs> tak, tak jsem rád, <coughs> že to aspoň někomu přišlo tak zábavné, jak zábavné to přišlo mně. Ja. A Robert Zika, to máte až do důchodu, co řešit a bádat. No, víte, já mám pocit, že když vidím jak se některé témata jako rodí mezi tím že ty záhady asi že já to ve svém životě asi všechno nestačím takže až nastane vhodný čas tak budu hledat nějakého pokračovatele protože já to do smrti nemám šanci stihnout když jsem se do toho pouštil tak jsem si říkal ty jo, co já budu dělat za půl roku když jsem si pak za půl roku říkal no, tak mám tak na rok co dělat ještě a ono to furt roste a roste a roste na čelníku ukážete expediční vozidlo, e, ale jo, ukážu, já s tím teď e, já s tím teďka e, ještě tam dolaďuju něco, abych měl verzi 1.0. To, co bylo loni, ty, tak to bylo takové postupné budování. E, tak, e, to je, to je tolik k tomu. E, chystáte se v novém roce už konečně navštívit Trýbeč? Ano, chystám, jako ostatně už poslední čtyři roky. K tomu autu Zdeněk strouhal. Zdeňku, já jsem to donosil, vynosil jsem to tady do studia a zatím jsem to do toho automobilu neimplantoval hned vedle te, to, nebo do toho místa, které bylo zamýšleno, tudíž vedle té power centrály. Takže vypadá to, že to bude v pohodě, ale myslím, že to ne, nestihl jsem se zatím ani podívat, jestli to, že jeden rozměr tam nějak nebyl dodržen, jestli s tím je problém, tak, ale já myslím, že to bude v pohodě. Uh. Posílám jen na transparentní účet, to je dostane plnou částku. Ano, já vám děkuji za všechny příspěvky na transparentní účet, jenom dodám, že nenechavý pan ministr financí dary zdaňuje 15%. Ale každopádně v porovnání s tím, co tady projde přes, přes donaty, tak samozřejmě tam je ta částka o něčem jiném, protože tam není zdravotní sociální pojištění, daň z příjmu a provize YouTube, což teda v součtu je teda dost. Zároveň tady tak nějak jako furtně YouTube, při, furtně YouTube překecává, abych, abych začal se členstvím a chtěl bych zároveň říct, že stále platí můj závazek nezamykat tady před neplatícími nic z toho, co teď dělám. Takže ne. Darius, děkuji za donate. Tak tohle byla bomba, takhle dlouho jsem se už dlouho nezasmál, vše nejlepší do nového roku. Tak to jsem rád, že vám přišlo, že je to, že je to, že, že, to není ztracený čas. Opravdu uh, nerad bych, uh, nerad bych vás tady o něj okrádal, protože jak už jsem si uvědomil, čas to je vlastně ta jediná hodnota, kterou tady máme uh, v téhle existenci. Co mi udělalo v tomto roce největší radost? No, uh, on tenhle ten rok celkově nestál za mnoho, protože dosud se nestalo, že bych v průběhu jednoho jediného kalendářního roku přicházel na primu a odcházel z primy, což jako je teda frekvence poněkud nebývalá, ale největší radost mi asi udělala moje druhorozená dcerka, která se dostala na školu, na kterou se chtěla dostat. Uh, druhá velká radost bylo, že jsme se mohli vydat, že jsem s expedičním vozem mohl napáchat všechno, co jsem napáchal a chystám se toho v následujícím roce. Doufám, že se mi to povede napáchat daleko víc. Uh, expedice do Švýcarska byly dvě a to tu druhou jsem si už uh, obohatil o, o, o natáčení uh, ve vlastní režii, takže uh, byste měli snad pokud jde o různé, řekněme fúzovkách úzovkách, konkurenci, tak bych si chtěl tak nějak, řekněme, rozvinout takovou určitou hodnotu, že při tom natáčení se neomezuji na lokality, které, do kterých jde dojet od mého bydliště do dvou hodin. Takže to bych jako rád. A zároveň je to ještě jedna věc, kterou, která mě teďka pobavila. Já jsem se vrátil i v souvislosti s tím, co se teď před Vánocema stalo, k případu na kadrnožce a motorest Tady jsme, to na, tady jsme to na kanálu neprobírali, ale brzo se k tomu vrátím. A e, napsal jsem o tom článek. Já jsem e, případ z kadrnožky, to je e, masový střelec z roku 1980. A když jsem se do toho začal vrtat, tak o tom případu prakticky nikdo nic moc nevěděl. Když jsem do toho začal vrtat, tak se mi po několika měsících povedlo uh, objevit vyšetřovací spis uh, a nikdo o tom nic nevěděl, kvůli tomu, že se všude říkalo, že to bylo v roce 81, archivy se trvale říkali, že k tomu nic nemají. Když jsem nakonec zjistil, že to bylo v roce 80, tak se objevil spis. Já jsem z toho udělal kapitolu své úplně první knížky, a teď, když jsem se k tomu případu vrátil a napsal jsem článek na svůj web tak se přihodilo to, že mi tam někdo vynadal, že co tam píšu o tom, jaký je těžký sehnat k takovým případům spisy, když tohle to už někteří true crime youtubeři uh, už, už podrobně zpracovali tak jsem se tak jako hořce pousmál, říkal jsem si, aha, tak už asi vím, odkud to mají ty svoje informace. No, uh, Jiří Skála se ptá na podporu. Prosím, ten transparentní účet je jednoduchý v tom, že bankovní účet máme všichni a že z toho skutečně proběhne 15% srážka za daň darovací a nebude z toho už kubávat YouTube a nebude z toho už kubávat zdravotní a sociální pojišťovna. Takže tak. Rukopisy Určitě nepodělal Václav Hanka. Uh, jednoduše, protože na to neměli. Vidíte, uh, zkuste mi ty nové informace, teda prosím, poslat do mailu, já se na to podívám. Podařilo se mi k dnešnímu dni já já jsem zavedl to, že jednou za půl roku se pokouším vždycky dovést ke konci co největší množství rozdělaných věcí, vždycky na Silvestra a se začátkem letních prázdnin, a na Silvestra se ještě snažím vyřídit co nejvíc pošty. Takže teď mám do, dokonce jako i je, to jsem neměl říkat. teď mám dokonce i jako docela vymeteno v e-mailových schránkách, takže můžete to. Ale každopádně Linda s Hankou muselo to dát holkám práci, no. Námět pro uživatele adbloku. Nechte běžet kanál badatelé v druhém stlumeném prohlížeči bez adbloku. Mně to tam běží na 144p skoro celý den. Reklamy sumy jedno. No, tak to je zrovna... To je zrovna věc, ke které já vás tady navádět nemůžu a nebudu. Zdravím, ale to, že budete mít YouTube přispěvatele, neznamená, že musíte mít placený obsah, jenom budete mít lidi, lidi kteří vás podporují. Sice na tom vydělá YouTube. No, já říkám, cokoliv tady nového zavedu, tak rozhodně se nebude... Víte, mě taky strašlivě rozčiluje, strašlivě rozčiluje takhle, nepřijde mi to jako snižuje to můj uživatelský komfort, když si někde něco pustím, co je jako zajímavý a pak po nějakým časem řeknou tak a jestli se chcete rozvědět víc nebo jestli se chcete rozvědět, jak to dopadlo tak tady můžete zaplacenou bránou nás na Patreonu ahoj, nashledanou, mějte se pěkně jo a ještě vám ukážeme, pošleme tady pustíme pár ukázek toho, co za tou placenou bránou uslyšíte tak to si říkám, hm, dobrý tak to jako úplně ne. Hezký, úsměvný večer, děkuji za vaši tvorbu, nejen za, i za tu knižní, již mám rozečteno z vaší poslední knihy. Ať se daří a nový rok je klidnější s méně nemilými překvapeními. Děkuji, Georgi, přeji rovněž to nej, nejlépe, nejvíc, jak by to řekl, to nejvíc nejlepší do nového roku a já se zase nechci stěžovat, já se nechci litovat, protože spousta, nebo každá, každý takový držkopát, karambol mě donutili na to, donutili mě k tomu podívat se na to trošku jinak na věc a třeba se posunout trošičku dál. Přijde mi, jako kdyby u sebe měli zadržení nějaká narkotika, která jim byla po zadržení odebrána, přeji krásný nový rok a jen tak dál. děkuji, pokusím se i dál. Musím zmizet, děkuji za úžasný rok 2023 s tímto kanálem a všem mnoho zdraví a štěstí do toho dalšího. Šimone, opětuji snad i za ostatní je potřeba více se zaměřit na e-shop, badatelé je skvělá značka. No tak to mi poraďte, já teda úplně obchodnického ducha jako nemám, abych pravdu řekl. A, a, a že teda badatelé mají nějaké renomé, tak to je taková věc, která mě těší a, a skutečně dělá mi i radost, když jsem tady doma tak nějak hudrel nad tím, že a, teda teď si zase budu muset vybrat, co dělat a do čeho se pustit a říkal jsem, no jo, ale co když mi nezbyde, než to takhle jako ukončit, tak paní Kolombová říká, no, já bych si s tím tak nehrála. Jestli si to jednou zničíš, už si to po druhý nepostavíš. Což má bohužel pravdu. No, Tedy dál. Chci se zeptat na dům do jiné dimenze v Praze na konci Zlaté uličky. Lze někde dohledat více informací? Jsem nedělňátko. Je, tak to si přečtěte tu knížku, která o tom je. A já teda musím říct, že není to úplně jednoduchý čtení. Když se do toho, ale když se do toho pustíte, a zažerete se, tak není, je to jedna z nejlepších věcí, který jsem jako četl. A musím říct, že teda ty úvodní kapitoly jsem si e, pak jako radši přečetl ještě jednou a bylo to dobrý. <laughs> Za poslední měsíc jsem stihl záznam asi 30 streamů, je krásně vidět, jak ve svém pátrání postupujete. E, úžasné jsou pak vaše to bude asi závěry. <laughs> no, děkuji za, za přehnanou pochvalu. Doufím, že těch závěrů uh, že těch závěrů bude, že budou stát za to. Uh, uh, dále. Zvednout e-shop vyshorst fuchs. Jedna kniha za 400. <laughs> Teď tam mám srdíčko a nevidím, co tam bylo. Kolik? Sleva 14,99 tak to bude, budete muset, Radku, ještě malinko mi tady v tom chatu poposkočit, abych a, ocenil genialitu vašeho komentáře, protože já za to zpropadený srdíčko, jo, takhle, jedna kniha, čtyř, tři knihy, sleva 1499, jo, tak to. No, tak to je zrovna věc, kterou teda ode mě ne, asi tak nějak neto, ne, ne nedám. A jinak teda... E, škoda, že nebylo napsáno, které, že, je na, že, že nedělňátka můžou objevit dům. A docela mě zajímalo, co by mohli, co by mohli pátečňátka, protože já jsem pátečňátko a taky bych chtěl takhle jako něco, co, co vidíme my jenom my narození v pátek, což tedy bych si myslel, že by to mohlo být, že jo, máme teď tu inkluzi a že teda není diskriminace a tak podobně. Ah, teď mě napadlo, co ta tabule měla správně ukazovat za čas. No, z no, odjezd vlaku do Nučic, no. A nějak se, nepovedlo, nějak se nepovedlo. Já teda vůbec nechápu, proč tam na té pozici, že to jsou takový ty starý ukazatele času, že na té pozici zrovna měli jako šestku, jako. To musel, to musel vymyslet musel nějaký parašín. Je, a to jsem si teďka všimnul, a to nevím, jestli třeba se dá nějak dopátrat. Jestli vzpomeňme na blbce všech blbců Judith Minks, já jsem si všimnul před časem, že si mě jako zablokovala na Facebooku, abych jako neviděl už její účet, abych si z ní nemohl dělat šprťou chlata. Což teda není úplně sofistikované opatření snadno, přek snadno překonatelné. A teď, když jsem zasle zaslechl zprávu o tom, že policie řeší už 90 podnětů různých vychvalovačů toho, co se stalo na, na té filozofické fakultě. A dozvěděl jsem se, že jednou z vyšetřovaných nebo prověřovaných je i jistá žena z Blanenska. Tak si říkám, ty jo, že by třeba. A představte si, ona se buď to přejmenovala, nebo ten Facebookový účet už nemá. A nechci mít jako. Eh, nějakou falešnou naději, ale že možná i na blbce z Černé hory možná taky dopadne kladivo spravedlnosti. No, tak jako doufujeme, že bude mít pořádně na no. Samozřejmě, pokud byste někdo věděl, co je s touto pozoruhodnou ženou, tak by mě to zajímalo, protože e, si myslím, že jako autorka e, tady Řekněme, jedné z velmi zaužívaných frází a, a jednoho z hlavních hesel tohoto kanálu si zaslouží naši pozornost i nadále. Přijďte se podívat do Dvora Králové, do rukopisné Kopky. Dozvíte se novou verzi, podle mě nejpravděpodobnější, portrét pravděpodobného autora. Rukopisná Kopka? já si zapíšu rukopisná kopka, já se teda omlouvám ale tady je už, no, tohle tady tak používám, tady ten papír na poznámky už tak, tak od dubna, ještě ani jednou teda neopustil, a tady mám ještě místo rukopisná kopka. Hm. Člověk se neustále něco dozvídá, děkuji. Tak dále, Uh, a nadšený divák, vše do nového badatelského roku. No, já kdybych, děkuji za přání, kdybych měl vyslovit uh, takové svoje badatelské přání, co bych rád, aby se mi povedlo, teda kromě toho postavit tenhle ten kanál tak nějak na vlastní nohy a stát se, dostat se k takovému svatému grálu, nemít nad sebou žádného dramaturga ani žádného manažera tak by mě, tak by mě nejvíc potěšilo, kdyby se povedlo hnout kdyby se povedlo hnout s případem z roku 1899 a ponutil, povedlo by se mi přinutit naší justici, aby uznala dávnou nespravedlnost za nespravedlnost. A v tuhletu chvíli běží rovnou dvě věci, který, když se povedou, tak to bude pecka. A já bych si to strašně přál, protože pak bych měl pocit, že ta moje práce má ještě další, další smysl. Dále, oh, oh, oh. měl bych dotaz na housku, jak to dopadlo kdysi, jak jste tam bádali s Lacem, kam se spláchla ta bankovka. Nevím, jestli to už někdy bylo, nezaznamenal jsem. No, po bankovce se pátralo, bankovka se nenašla. Zdá se, že e, někde uvízla cestou právě do toho septiku a bohužel e, nedopadlo to. Stejně tak na housce jsem vám tady ještě nezprostředkoval pověst o Orontovi, což je taky docela zajímavá záležitost. A zároveň pořád ještě jsme s Lacem se na housce nedostali k tomu, že bychom proskoumali to podzemí, kde jsou ty zašalované prkna. No to má vypadat jako pískovec, ale jsou v tom zašalované prkna, takže úplně ne. No, takže tak, tolik tedy k housce. Zda jsem e, četl trhlinu, nečetl jsem trhlinu, a po, po, spatřil jsem to jako film. Což teda já jakožto, no, nevím, si o sobě můžu říkat, že spisovatel, je, je to v mém případě rozhodně ostuda. V minulosti jste se zabýval případem Mezní louka 87, kódové jméno také Hřensko. V nedávném krimiseriálu Octopus byl tak nějak zprostředkováno, jak se asi vše odehrálo, dotáhnete to do konce. Nedávný krimiseriál Octopus jsem neviděl. Jak to bylo nějak zprostředkováno, jak se asi vše odehrálo, nevím. Jestli to dotáhnu do konce, doufám, že jednou jo. Nemám v tuhleto chvíli, ale v ruce nic. Co, bych, co, by mi dávalo teďka šanci, abych třeba řekl, že mám nějakou nadějnou, nadějnou stopu ještě, jako třeba můžu tvrdit o tom případu z roku 1899. Mimochodem, já samozřejmě jsem měl některé věci předchystané. Promiňte, ta rýmička, ta je hrozný. Měl jsem některé věci pro primu předchystané, na které už nedojde, a jedna a půl z nich se týkala e, právě případu Leopolda Hilznera, protože už to neodvysílám na primě, hádejte, kde se to odstne. A už v tuhle tu chvíli, a protože máme tedy tu výjimečnou příležitost, tak vám můžu říct, že jsem oslovil dva renomované soudní lékaře, skutečné kapacity ve svém oboru. E, poslal jsem jim dávnou pitvu a nešky hrůzové. S několika dotazy a s žádostí o, o jejich názor. A některé věci, které se tvrdí už víc než 100 let, tak, tak můžu říct, že brzy přestanou být pravda. A těším se na to. A to je ta. Jedna z, jedna, jedna z jedné a půl věci. Takže na jednu stranu pro vás, co by diváky tady na, na mém kanálu, vy byste vlastně ten konec pořadu, na kterém jsem se podílel s malými přestávkami 10 let, tak byste to vlastně mohli paradoxně vnímat jako dobrou zprávu. Jestli to, jestli to bude. Uh, jestli to bude dobrá zpráva i pro mě, tak to se samozřejmě ještě uvidí. Přeji příjemné prožití Silvestra všem, pane, děkuji za vaši dosavadní tvorbu, přeji vám do nového roku úspěšné bádání a méně blbců. Uh, milí Montgomery, děkuji za přání a uh, jsem rád, že k jednomu nereálnému jste přidal i jedno možná trošku reálné. Kouknete občas s ratolestmi na Netflix. Bez Ratolestí, Ratolesti koukají na Netflix zvlášť a my s paní Kolombovou koukáme na Netflix zvlášť. Jeden z důvodů, proč vlastně jsem ani neviděl seriál Octopus, je možná to, že právě tak nějak, když člověk má Netflix a má českou televizi, tak ta volba je poměrně jasná, no? A co případ Karla Nováka je něco nového no zase jedna z věcí, který kde mám ještě taky kam se do čeho pustit a trestu hodně, a trestu hodně na to zatím nedošlo dokonce mám i nějaký typy co s tím udělat a na, i nabídku na spolupráci a no e, do pytle třeba teď na to budu mít víc času <laughs> no Dále. ať badatel, ať žijí všichni badatelé. A Chci vám navrhnout, abyste se vrátil ke způsobu, jak to bylo v časech, když vás dokonce YouTube podezíral, že falšujete profi videa. A No, teď nevím, co máte na mysli tím, že jako tím, jakým způsobem jsem tehdy fungoval. Tehdy jsem fungoval tím způsobem, že tady nebyly živé streamy a byla jednou za týden byla reportáž. Tak a zároveň to, že mě YouTube podezíral z toho, že tady duplikuju obsah velkých televizních stanic, tak to pro mě mělo ten výsledek to, že mi tady YouTube nejdřív měsíc tvrdil, že mi vypnul z peněžení, což udělal pouze částečně a poté, co tedy uplynula měsíční lhůta, a já jsem požádal, ať teda zjistí, ať se přesvědčí o tom, že tedy to není duplicitní obsah, tak mi to zpeněžení skutečně úplně vypnul. A byl to přesně listopad a prosinec, takže doba, kdy tak nějak jako ty reklamní zadevatele zadávají co nejvíc. A tak nevím, jestli na téhle doby jako dobře vzpomínat. No. Hmm. Byla to kvalita, která se nedala rozlišit od profitvorby, zkuste to tímto směrem. Tak jestli to znamená, že teď už to není kvalita, která se nedala rozlišit od profitvorby, tak se omlouvám, líp to dělat neumím a hůř nechci. A jestli se tak nějak jako domníváte, že se zhoršuju, tak se obávám, že se budu zhoršovat dál. Na co rádi s manželkou koukáte na Netflixu? Huh, no, sci-fi to není, to by u mojí ženy neprošlo. My máme se ženou trošku problém, protože moje, moje paní má ráda takový ty různé psycha. Ona odloží knihu, vraždí mě pomalu, nebo něco takového, a sedne si k Netflixu a pustí tam nějakou severskou kriminálku. Což já teda vnímám pouze do určité míry, to toleruju, protože já, když se celý den vrtám v hnusárnách ve vyšetřovacích spisech, tak se úplně nechci vrtat v hnusárnách v televizním seriálu. Takže je to takový, vždycky je to takový kompromis, no. Jaké badatelské pomníčky vám zůstaly? Ha! <laughs> Děkuji za přání. No... Tak za prvé mě hrozně čílí to hřensko. To je, to je pravda. Za druhý doufám, že v tom roce 2025 skutečně američani otevřou archivy a dozvíme se, jak daleko skutečně byli Němci ve vývoji tajných zbraní. A potom jsou to samozřejmě všechny případy, kde jsem se ještě nedostal k tomu, aby, abych zjistil, kdo je vrah. A Přeji vám pevné zdraví nervy klid v roce 2024. Je, to bylo, to, to, to bylo pěkné, já bych vám to chtěl popřát nejenom Jindřichovi, kterého tady vídám už velmi dlouho, tak bych vám to chtěl popřát všem. BFX, sorry, nevěděl jsem o těch problémech na YouTube. Ne, to je v pořádku, Ježíš Maria, jestli se mi tady začne, jestli tady začnu blbnout a, a dělat věci hůř, než jsem je dělal, tak to nejlepší, co pro mě můžete udělat, je prostě napsat vole bacha, no a, a já to budu brát jako cenou pomoc. Letos v TV běžela nějaká úplně nová pohádka, jmenovalo se to Mrazík. Viděl jste náčelníku? Letos ne, protože se na to se mnou odmítají dívat moje děti. Já si myslím, že tenhle ten pozoruhodný uh, počin uh, sovětské kinematografie je, si zasluhuje pozornost a si to ještě pustím. Uh, jaký film nebo seriál, který se vám líbil, doporučíte? Jer, yeah, já rozhodně bych chtěl doporučit. Mně se velmi, velmi se mi líbil film Mašínové. A je to z toho důvodu, že ten film je nekritizuje, že ten film je ani neadoruje, že prostě ukazuje, co bylo. A když jsem po jeho sklídnutí ještě jsem se procházel v nějakých dalších materiálech, tak jsem si všimnul, že vlastně ty věci to je skutečně jako dá se říct, je to dokument formou hraného filmu. Není to hraný dokument a to se mi na tom líbilo, protože mě docela jako rozčiluje, když prostě filmaři využijou svoji licenci a pokroutějí něco, že jim tam jako, jako tvrdějí, že točí reálnou událost, ale přimejšlej si. To mě jako, to jako nemám rád. Takže tohle bych třeba už vím, proč máte časomíru vínu a ne pivo, by vám padla pěna. No, já tady, pokud jde o pivo, tak já zásadně vyžaduji pivo po klobáse. Když jsem byl, teď nevím, před včírem, se svojí dcerkou a s jejím přítelem, to je hrozný tohle, když jsem byl na lyžích si na jeden den zajezdit, tak jsem si dal na Sjezdovce klobás, tedy, pardon, karivurst. Obsluha typické bavorské restaurace na Sjezdovce na sebe volala. Františko, tak to došlo dokonce tak daleko, že jsem si tu, tento klobás jsem si dal ve čtyři odpoledne, domů jsem se dostal v půl desátý večer a měl jsem chuť na to pivo, které mi chybělo k té klobáse. Ale pokud nekonzumují klobásy, většinou ani nekonzumují pivo. Mašínové, myslíte bratři? Ano. A mrazíka jsem nikdy neměl rád. Já si myslím, že k mrazíku se musí dorůst. To, to je, že ještě vyspějete, to samozřejmě tak. Na adresu Mrazík, kdy si prohlásil Petr Novotný, je to seriál, ale v televizi vždycky za rok zapomenou, který díl pustili, tak dej ten první. <laughs> já si myslím, že pokračování případně už by nebylo tak e, dobré. Na film o mašínek se bojím dívat. Viděl jsem já Olga Hepnarová, dokonce jsem se trochu zapojil do natáčení a to, co z toho vzniklo je bohužel brak. No tak film Já, Olga Hepnerová osobně pro mě bylo taky zklamání. Jako, myslím si, že z toho šlo, že se šlo vydat úplně jiným směrem, respektive já jakožto divák bych na tom ocenil něco jiného nech se, se, tam, dvě minuty dívat na scénu, která mi podala informaci pouze o tom, že Hepnarová byla určitě částečně na děvčata, což tak nějak šlo sdělit během deseti vteřin a nemuseli to sdělovat dvě minuty, tak jsem čekal něco trošku jiného. Ale kdo jsem já, abych tady uděloval knížecí rady? to si může dovolit moje dcera, která studuje filmovou školu a která mi říká, táto fotíš hůř než já, točíš hůř než já, a když si sedne na střižnu, tati, nevěděl bys, jak... Tak si vždycky říkám, nejsem, nejsem ještě do starého železa. Nebo když má nějaký skriptový filmařský problém, že třeba dneska, dneska dokončuje nějakou práci, kterou má odevzdávat na začátku ledna, pardon, Teď zjistila, že to nemůže nastříhat, protože ve čtyřech z pěti scén má jeho hlavní hrdina kapucu, zatímco v jednom záběru kapucu nemá. Tak z toho byla chudírka bezradná. Řeknu: Za prvé, říznu záběr, změním velikost záběru, za druhé, dotočím si subjektivní záběr. Je, to mě nenapadlo. Tak si myslím, že to ještě bude dobrý. A je nějaká věc, se kterou bychom mohli mi diváci pomoci? Hu, no, <laughs> jestli je mezi váma svědek podivného pádu dítěte z okna v motorský nemocnici v roce... No... Já vám schválně řeknu. Já to třeba zkusím, trefím. Uvidíme, jestli se povede. Ale teď teda teď teda nevím, budu to chvilku muset hledat a je to, se mi, ozvala se mi dřívější pracovnice tiskového oddělení na fakultní nemocnici Motol v případu údajné sebevraždy osmiletého dítěte, který skočilo asi ze 30 metrové výšky a jeho matka se chovala velmi divně. Tehdejší mluvčí paní Jurinové se obrátil se na ní svědek, ale ten kontakt na toho svědka se nedochoval a No, každopádně já to teď nebudu hledat. Stejně si myslím, že pokud je tento člověk mezi vámi, tak že ví, o co jde. Upozornila mě na to, že ta paní matka se chovala velmi divně a ovšem kontakt se světkem už se nepodařilo obnovit, už se znova neozval. Takže to nakonec byla sebevražda. A je to věc, která je nepromlčená. Nevím, jestli si dobře pamatuju, že to je rok 2012. Nechci se plést, ale tohle je třeba věc, která by mě přišla jako, jako obrovský úspěch. Uvidíme. Každopádně, <laughs> úspěchy se doufám ještě dostaví. Dámy a pánové, já jsem dneska měl úvodní referát kratší. Nechtěl jsem vás těma fórama unavovat. Od toho tady budou dnes ještě jiní. Děkuji vám za to, že jste dneska sledovali. Jsem rád, že jsme se viděli a jsem rád, pokud vás to pobavilo. Přeju vám do nového roku vše dobré a doufejme, že se ten příští rok, bude průměrný, že bude lepší než ten letošní, ale horší než ten po něm. Takže mějte se pěkně, budu se na vás těšit. No a doufám, že se tady budeme vídat. Hezký večer!